zdraví a bude zdraví dovoleno, tak se poslední dobu a sám vykonám celou tu cestu zdravě do Plzni. Dále pan Valer Gister. Tak papa. Pane historických vozidel, ale ještě předtím Petře jedna věc, kterou jsme nezmínili, protože v určité části... Pozor, protože třeba nemusíme takto cestěžit, že je to něco, co je dále, tak se nám objevuje, že vidíme právě, jak se zmíní to historické čelo, tedy vojáky 16. první divize a leží vidíme právě jednoho válečného veterána, zástupce srdečně zdravíme pana George Thompsona. Já dám hlavu, tak on nedá. Vidíme přeskaj, ale počkejme přeskaj. On se jde na tanku. Protože se ve svých 97 letech podobala byly složená hodná tank a zpracovat celou hodnou prostě přijde až na návodní. Mimochodem zaregistroval jsem letošní slavnosti svobody jako fotografii, jak si pochutnávo najít přímo v jednom z vojenských kempů. To znamená, běžně tam zavítá na slavnosti. Nemá problém samozřejmě na blízku těm úplným obdobům vojenské historie, navštěvuje jejich táborek. Tady se vydal právě do tábora obdobů vojenské historie, že na té první divize, kteří jsou samozřejmě právě na vůči, která osvobodila Plzeň. Oni se právě zaměřují i na techniku, která je s tou divizí spojena, jak tedy tam střední jednotky Sherman, tak první nebylo vozy M8 Greyhound, které ho následují. Do toho tam vidíme samozřejmě jeepy, ty jeepy sloužily hlavně jako průzkumné vozy, jako rychlé spojky, zvlášť v té koloně, když se přesouvala kolo lidí tam po silnici, tak to bylo důležité, aby mohli případně těmi jeepy předjíždět a zajišťovat tu trasu dál a dál, takže pro MPD, pro vojenské policisty nebo pro ty výstupníky ideální vozidlo rychle snadno prostupné terénem. Jinak pokud jde o ten tank, ještě on projel poměrně rychle, ale že jsme to ani nechtěli moc o něm říct, každopádně v něm jezdilo 5 vojáků, členové posádky, váží 30 tun, jeho maximální rychlost na silnici je 50 km v hodině, v kterém to pak bylo okolo. Tanky nesoužili jenom normálně v rámci dohody, tak byly dodány třeba i do Velké Británie, anebo dokonce do Sovětského svazu, takže ty tanky Sherman osvobodili se za jak Plzeň, tak i svých vojáků. Pární do Sovětské armády. Tady další vozy, které jsou rychlé kolové s útočnou hlavou. Ty vidíme několik, je to symbol jednotek Robertina divize. Na něm bude právě ty vody, které vyjížděly do Kovisla do Plzeň. Já se volám do Kovisla, z republiky Kalky. Vidíme okolové pásové vody, to byla certika. Se tam říkal okolovou senka, tedy vozy Valtra, a to verze M3, M2 a vidíte, že většina těch automobilů i té obrněné kulometry, což byly pro úplně obecně spíš sekundární zbraně, ale těch různých vozidel se montovaly právě i na čipy, aby se zvýšila ta plazněná síla. My chodíme každý rok na to. Protože tu zastupujete jeden z klubů vojenské historie. V jakém stavu bývají tu podobná vozidla? Neriskujeme, že se najednou zvyšování z toho zastaví a nádrhujeme? Určitě ne. Ti majitelé téhle techniky jsou samozřejmě kůničkáři, kteří nám se snaží ty své mazlíčky vyplat do posledního detailu. A znám to, kteří sami všechny možné jiné, všichni šlupů, aby to odpovídalo. Samozřejmě výsledné, protože má to třeba i několik let, než se všechno podaří. Je to práce na karoserii. Petře, omlouvám se nad námi, ale za toho horsem kolem vás. A to je právě cvičí americký čtyřnáctý hornoplašný, který sloužil k výcviku pilotů. Americká armáda potřebovala letouny,
prováděl už potom na těch stíhačkách jako takových, ale právě na přímo určení vyrobených a měli jsme pravdu oproti stíhačkám, do poslední chvíle nebyl slyšet. No, to je pozorné. Vraťme se v tuto chvíli k těm šroubkům, dovezeným z Ameriky, podležno tady k technickému stavu těch vozidel. Samozřejmě plno věcí se musí vyrobit nový. Ale tam je hodně. Skladu americká, třeba jsou na to různé. Opět přelet poprosím, jestli stihneme ještě s kamerou. Jsou na to specializované skladu, které se zaměří právě na ty malitelé, jestliže pomáhají se na ty vyrobené části, které se třeba špatně opravují. A jestli nám opravdu každý majitel vozu se snaží, aby to vozidlo bylo úplně bezpochybné, protože ho nesmí zradit. Když na těch vozů majitelů, které to obsahuje s těmi vozy, které musíme vyšetřit, to, čeho říkáme jízda, znamená, že se zvláště tady na západě Čech vyrazí po stopách té americké armády, zastavili se u místech, kde procházela ta armáda. A právě pro tyhle ty jízdy je nezbytné, aby ty vozy fungovaly, šlapaly, aby se nikdy nezůstaly, protože je na něm vlastně závislý nejen ten tvíč, ale i lidé, kteří se s ním vezou a mají tam vybavení, stany a podobně. Zatím vozy, že jsme viděli třeba vozy Dodge, to jsou ty menší nějaké. Poprosím, krátký komentář té části. Ony historických vozidel, která je k dispozici právě teď, u divadla je kreativa. Ale budou tedy ty větší nákladní vozy značky Němcí, vidíme tam i projevaná děvčata, co bylo hodně spojeno právě s tím koncem války, pokud chápali, že se blíží nějaká zlepší vzpůsobí armády, tak to budou děvčat vydávno právě kroje, zemské, chodské a podobně. Takže tady máme krásná předtím nejenom tedy amerických uniform, ale i těch nádherných a řekl bych nezbytná rekvizita šip. To je vlastně symbol. Symbolem začátku větna a osvobození. Prosím opět o to, abychom se podívali směrem k obloze, Petře. Ještě jednou připomeňme, o jaké historické letadlo se jedná. Je to pokoj s firmem, jak jsem říkal, je to cvičíme to pro pěstí vytvoru, který byl využíván na americkou letectvu, americkou námořnictvu, americkou námořnictvu, s kterými měli vlastní letectvo. Takže pokud voják, který branec vstup do americké armády a byl skvělen v letectvu, a to znamená, že vstup se bylo videová složka a bylo to právě jako taková elita, jinak já bych teďka zmínil, že po divadle budoucí ještě těžší technika, než jak to vytvící, pozit drive, zahlače a varla trans, což jsou tedy těžké stroje na tahání poškozené techniky, na popravy, tam to samozřejmě i ty dumpy, jak jsme viděli v počátku ten Sherman, tak díval na Cornwallu, tak je to právě na ten tahač drive. A vraťme se ještě k tomu letadlu, takže jak se říkalo, pro ten víceprodukt, ten voják vstoupil v letectvu, dostal se k letectvu, tak následně prošel tím základním cvikem, protože tam vůbec nemusel mít žádné letecké zkušenosti, nemusel sedět v letadle, ani být ve vzduchu, ale pokud se dostal do toho letectva, tak musel se ten základní cvik pilotovat a to byly tyhle letouny, které k tomu sloužily. Za tím historickým čelem je maličká průlka a přísná nám tedy tady je divadlo vozy s dalšími veterány. Je to George se vnitřně spojený s tou 16. divizí, tak ten je ale jako první na vlaku a teďka následují další. Takže pokud tady zajímám pana Hermana Geista. Herman Geist jako další z amerických veteránů. Nyní jsme velmi rádi, že zavítali na slavnosti svobody 2022. Pan Herman Geist! A hned v zápětí za ním třetí muž, který svou účastí ozdobil letošní plzeňské slavnosti svobody, pan Richard Piper! Já se to si pamatoval, že by tam to bylo. Byla válka, no oni nás osvobodili na to, oni válka.
Už jsme se zmínili také o roli 17. střeleckého praporu z Belgie. A tak prosím, přivítejte i belgické veterány momentálně. Tady Uděta Vajenka dělá jmenovitě pan Louis Giroux. Za ním zápětí pan Valér Gister. A ještě zmíním to, aby to nezaniklo, kolik těm pánům je. Pan George 97 let. Herman Geis 97 let. Ještě pan 98 let. A Louis Giroux 98 let. Valér Gister. Tuto chvíli udivadla Lipretzové, syn velitele 17. praporu. A v tuto chvíli poprosím o komentář, opět vidíme Pavlovi, už je letadla. No, tak to druhé je právě zpěcný, to cvičnometal, který byl učen pro výcvik navigátorů. A tady s těmi vozy, které jsou označené červeným křížem, tak vidíme představitele duhovného domovského klubu, kteří představují právě zdravotní druhé pěší divize a pohodu nemocnici, které jsou zdravotní. A s tím vozem, který teďka přijíždí pod tady ochoz divadla, tak přijíždí potomci válečných veteránů. A je to rodina Jima Duncana, to je pan Mark a Tom Duncanovi, synové Jima Duncana, a který byl pravidelným návštěvníkem Slavonské svobody. Pak je tam pan John Fremont Bent, který je veteránem, vnukem veterána Elvina Benta, který jsou u 109. evakuační nemocnice. Srdečně zdravíme Petře, aby vám to přátelé z klubu vojenské historie Tommy and Yankee nezazývali. Zamávejte si taky. Tak a pojďme se podívat k dalším vozům, která za chvilku budou míjet historickou budovou divadla Jekátela v Plzni. Co tedy teď uvidíme? Nejprve, pardon, že omlouvám se, opět průlet. Kdo ještě neměl tu příležitost, nechtě zvedne oči směrem k obloze. Omlouvám se, můžeme pokračovat kolonou. Pod veterány přijíždí Čechoslováci, Československá spasitelná ohnivá brigáda. Tedy naši vojáci, kteří sloužili během té války na západní frontě, až do konce války obléhli německou posádku ve francouzském přístavu Dunkerque a 7. května dorazila do Plzně první jednotka západní fronty našich vojáků v anglických uniformách a petodrezech. To je, jak se říkalo, kombinovaný oddíl, podle toho se také jmenuje ten pluk, který tady představuje ty naše vojáky ze západu. Mimochodem, tyhle vojáky, kteří byli na západní frontě v anglických uniformách pod československou vlajkou, nějaký pomůžek, který je odsud nedaleko právě na Husový ulice. Ostatně letos právě tento pomník slaví výročí, protože odhalen byl před 10 lety. Ano, ano. Jinak pokud o tu techniku, tak ta je z části americká, to byly ty vozy Jeep, Willys, ale potom tady máme vozy britské výroby, Austiny, ať už štábní vozy tam nebo terén, pak tady máme Bedfordy. A připomínám opět i letadlo nad námi, abychom nepromeškali. Pokud by náhodou někdo neslyšel, tak momentálně také oči vzhůru, děkuji. A jak jsem říkal, kolegové z klubu vojenské historie, kteří projíždí a představují ty naše vojáky z západu, tak mají anglické uniformy a že jsou to Čechosláci, byste poznali podle nášivky, podle domovenky, takzvané Čekoslovakia, kterou mají našitou na rameni. Tady vidíme sanitku Austin, značku Austin, tedy anglickou, těch samozřejmě v naší republice mnoho není se anglické techniky, takže o to je vzácnější. Zatímco té americké techniky tady máme přece jenom o něco více. Pokud vidíte třeba zesílení skotských prvků na uniformách, tak je to i proto, že tady v Plzni proběhla i přelivka za účasti skotských jednotek, takže nemá to, není to jako rozhodně, jestli by do Plzně nepatřilo. Opět slyšíme letadlo. Mimochodem uvidíme ještě jedno do třetice až později, prosím krátkou informaci, abychom dnešní návštěvníky nalákali. To třetí letadlo bude s maličko zpožděním, protože pilot, který musíme teď aktuálně to jedno letadlo, tak bude muset přesednout. Tady ještě v tom voze, který teďka projel, v tom nákladním, tak vidíte právě ty modré uniformy příslušníků britského královského letectva, Royal Air Force,
právě kteří členové klubu Slovenské historie, kteří představují naše vojáky v QRA. A teďka číku projíždí také Iveta Irvingová, dcera československého otce Jana Romana Irvinga. Mimochodem, možná bychom měli připomenout také účast českých letců v Royal Air Force. Ano, něm se zmiňoval právě dceru toho tisku Romana Irvinga. Bylo to podle Plzeňanů, mají tady i pomník na náměstí Míru, členové Západočeského aeroklubu. Takže pokud byste chtěli se více dozvědět o tom, jak působili českoslovenští piloti v řadách RAF toho britského královského letectva, rozhodně se vypravte do tábora v lokalitě u Ježíška, kde právě ten dobrý tábor představuje ty naše vojáky. Můžete tam poslechnout přednášku, podívat se na domové dochované artefakty, originály po konkrétních letcích a dozvědět se velice mnoho zajímavostí o tom, jaký byl život vojenského pilota. Ten další klub, který teď průjíždí, tak je Mentalita Plzeň, z nejstarších klubů, který se vždy sbírání americké vojenské techniky z let druhé světové války. Mezitím jsem zaregistroval průlet dalšího letadla, věřím, že ještě udělá otočku. Dodejme, že to třetí letadlo, které bychom měli vidět, to je Hawker Hurricane. Stroj, který, pokud mám správné informace, byl vyroben mezi listopadem 1942 a dubnem 1943. Tento stroj bude vyvinutý na letošním slavnosti svobody. Ano, ale vlastně ta spojitost s tím, jak jsme viděli, co před toto mluvil o těch Češích, která je, tak samozřejmě ten Hurricane bude v marku konkrétního československého letce a to našeho ESA, jednoho z nejlepších Když už se díváme na tu Husovu ulici a vidíme ten zmíněný pomník věnovaný československým bojujícím na západní frontě, tak bychom vlastně návštěvníky Plzně měli upozornit i na pomník, který se nachází jenom pár desítek minut, respektive metrů dále. To skoro nezabere ani minuty, co dojít tam. Je to podobně právě takové zvané pyramidy a je to pomník té 16. brně divize. Jak jsem říkal, tahle ulice, tedy Husova, na kterou se tady od balkónu díváme, tak je právě spojena s příjezdem té americké techniky a tedy i té československé techniky ze západní fronty. Proto jsou oba dva ty pomníky právě umístěny zde. Jinak další pomník, kromě toho díky Ameriko, který je nepřehlednutelný a který jistě většina lidí i mimo plzeňských zná, jsou ty Babylony, tak byste mohli třeba najít třeba na Chodském náměstí, kde je pomník památník americké druhé pěší divize. A jak jsem říkal, pak jsou i ty různé pamětní desky, které jsou věnované obětem povstání. Mimochodem, pokud si někdo chce připomenout i účast zmíněného 17. střeleckého praporu z Belgie, tak můžeme připomenout i pamětní desku na schodech lednice. A těch pětních míst, která odkazují na druhou světovou válku, je to hodně. Teď pod divadlem projíždí čip, na němž sedí Patrick Higgins, vědok Meta Konopa, to byl plukovník americké lidové pěší divize, který osobozoval Domažlice a naši těch Domažlicích si vlastně uvědomil, že tam má své kořeny. Byl to Čechoameričan, který tam našel část své rodiny. Pan Patrick Divin o tom napsal divadelní hru, kde také sám hraje, je to One Man Show a je to skvělý zážitek. Nechte nás trošku nahlédnout také do činnosti lidí, kteří jsou sdruženi v těch klubech vojenské historie. Tak jak tady na slavnostech svobody vidíme řadu zahraničních účastníků a návštěvníků, míváte to vy také tak, že jezdíte za hranice na ta místa, která jsou spojena s historií, v tomto případě s druhou světovou válkou a jednotlivými boji? Určitě. Návštěva toho konkrétního autentického místa pomůže nejlépe pochopit plno věcí, které si můžeme dočíst v pamětech, vzpomínkách, v literatuře, ale až když jsme potom konkrétně na tom místě, zvlášť pokud se to týká bojišť, míst, kde byly zákopy, kde procházely ty těžké bojové operace, tak plno věcí v tu chvíli dojde, když vidíte sklony terénu, jak se to, když potom samozřejmě znáte i ty detaily. A potom samozřejmě, pokud se to týká i míst, kde někteří vojáci padli, tak je to něco silného, silný moment stát na těch místech. Tak už jde o Francii,
bojiště v Normandii na severu Francie, nebo jde o území v Belgii, v Ardenách, nebo potom v Německu. Ale ona se týká vlastně i tady Čech, západní část Československa, pokud se tedy bavíme o postupu té americké armády, tak samozřejmě, že i tahle místa se objíždějí. Já už jsem tady zmínil ty výjezdy, které se konají po západních Čechách, ale stejně tak se dělají ty zahraniční expedice, výpravy a právě členové těch klubů, které tady teď debilují pod námi, jako z Militarika klubu Plzeň, z klubu 3. armády Plzeň a dalších klubů, které jsou zaměřené hlavně na tu techniku, tak se tam vypravují, zvláště do té Francie pravidelně. No a i některé jiné kluby, které třeba nemají tolik techniky, nebo prostě to pojímají trochu jinak, tak se vypravují na ta místa spíše pěkně, navštěvují to, dokumentují ta místa a díky tomu, že jsme třeba, nebo náš klub je v kontaktu s řadou příbuzných těch veteránů, tak jim pomáháme to místo zprostředkovat, protože to místo tam třeba nemají možnost vypravit, nebo že nedokáže to místo najít a podobně, že jsme schopni jim tak pomáhat, že z těch míst, kdy jich předci bojovali a třeba i někteří padli, tak jim zprostředkujeme ten kontakt s tím místem, ten autentickou. A ještě bych teda dodal jednu věc, ono vlastně ten jiný pohled třeba těch zahraničních účastníků takové akce, jako je Slavnost svobody. Když jsou ta kulatá větší, když jsou ty velké ročníky, tak se mězdí plno Američanů, kteří právě mají své historické uniformy, jsou to členové klubu vojenské historie a jsou unešení z toho, že jsou vlastně na tom autentickém místě, kam až došla ta americká 3. armáda. Samozřejmě dělat pro ně nějakou akci v těch uniformách ve Spojených státech, to mohou, to dělají, ale nejsou na tom reálném místě. Budu se vybrat do Francie, to je pro ně samozřejmě častý, ale přece až do samozřejmě, že to je pro ně třeba to není nějaká úplně. Můžeme prosím okomentovat aktuální část kolony tady u divadla JKTV, to znamená, které vozy nás aktuálně míjejí? Jsou to různé typy kolové i pásové techniky, tady co pro to kolové vozy. Kolo to je míso, to je vlastně taháč speciálně určen pro horskou divizi americkou. Měl tahat vlastně vozíky s vybavením, se zásobami třeba s vodou a podobně. A pak tu vidíme různé jeepy samozřejmě, pod tím slovem jeep, i když je to značka, konkrétní značka výrobce vozidel, tak samozřejmě tam ukryté i různé typy těch stejných vozidel, ale které vyrobila třeba firma Ford, to je různé. Pak tam jsou to i různé typy pováčných už vozidel, které se vyráběly pro americkou armádu. Tady to teďka pozabíralo vozidlo Humvee. A já si myslím, že v té odmlce potom bude následovat už technika současné české armády a pomalý prostup na československém území. Ovšem byla stanovena jasná hranice, kam až smí dojít. Když to vezmu přibližně, tak ta hranice byla Karlovy Vary, Plzeň, České Budějovice. I když samozřejmě ta města přímo na hranici nebyla, protože třeba Červené Boli. A za nimi následuje technika toho klubu. Mimochodem jedno jméno, které ještě nepadlo a padnout musí. George Stratton. Tak ano, když tady vidíme právě defile vojáků příslušníků 3. armády, tak by mělo to jméno padnout. On byl velitelem té 3. armády, byl to tedy nejvyšší americký velitel jednotek, které vstoupily do našeho území. V Plzni konkrétně tady mnoho času nepobyl, když tady vlastně to bylo transitní místo, když tady přistával na letišti a objížděl se třeba pro vyznamenání do Prahy, nebo když navštěvoval jednotky, které byly umístěny třeba v Horezkovicích, ve Strakovicích nebo Hropicami. Nicméně tady v Plzni ho připomíná hned několik míst, a to nejenom pomníků, jako tady kousek pod divadlem, ale třeba i Petrovo muzeum, které bych určitě doporučil všem navštívení, které můžeme vlastně jedinečné v rámci České republiky, protože je často zaměřené právě na osvobození západních, jihozápadních před americkou armádou a žádné takové dodetailně připravené muzeum tady v západní Čechy. Nejdeme. Na čem by si tam, co by bylo knihy historie, nejvíc pošušňáte? Které exponáty bychom si v Petnově muzeu neměli nechat měnit? Jako sběratel bych určitě doporučil předtím ty, které jsou spojené s konkrétními lidmi. Tam je Petnová lodička, čepice, nebo že tam jsou předměty po válečných veteránech, kteří válku přečkali a potom se vraceli do Plzně na Slovenské svobody.
a rozhodli se městu Plzni něco věnovat na památku. Buď městu Plzni nebo právě k muzeu. A právě ty předměty jsou vystavené tam v Bethnově muzeu. Poprosím opět o krátký komentář k vozidlům, která nás míjí. Jsou to vozidla Jeepy, tedy jak se říká, můžou to být značky Jeep, můžou to být Fordy. Ony vypadaly ty vozy stejně, ať už byly od toho či onoho výrobce. Byla to tedy ta zakázka na výrobu, byla zadaná více firmám. A ta vozidla byla perfektní, dostupná, staly se legendami. Také byly dodávány do různých armád, tedy Britové, Sověti používali. Po válce zůstaly v řadě zemí ve službě v armádách. Francouzské armádní například. Ale i tady v Československu, protože třeba i Československý armádní sbor z východu používal ty Jeepy, takže byl zavedený do Československé armády. Vlastně byly stejně taky útrovní jaký tak na západě. A ty Jeepy bylo možné tím jednotkám dodávat opravdu jako skládačku. Přišla obrovská bedna, ve které byla ta základní šasy, byla tam ta konstrukce. A až vlastně tady v Evropě, když se tady v té krabici přepravovala ta stavebnice, tak potom ve Francii se ty vozidla nebo v Anglii se zkompletovaly a nasadili u těch jednotek na frontu. Byly i trochu na opravu a co bylo i největší výhoda, byla právě prostupnost terénu, která byla účastná a rychlost na silnici. Mimochodem úplně si v tom představuji právě generála Jacquese Petna, nebo generálové jezdili v něčem jiném, zeptám se úplně laicky. Primárně byly pro vyšší velitele počiny vozy značky Dodge. Říká se jim komandky, to jsou komand jako velitel. Takže byly pro počiny spíš větší vozy, aby tam měli větší pohodlí, aby jezdili vzadu na širokém sedadle a přišli zvíče. Nicméně byli i tací velitelé, kteří právě kvůli té prostupnosti, kteří navštěvovali například vojáky přímo v první linii, jezdili těch Jeepek. Samozřejmě ty velitelské vozy Dodge, tak byly od kůžou funků výš, jo, nejezdili s těmi třeba poručíci a podobně. Tyhle ty vozy Jeep, ale my byly pořádně úplně všemi hodnostmi pro všechno možná, pro všechny možné produkce, už se jednalo o spojaře, jednalo se o ženisty, o průzkumníky, o zdravotníky. Všichni využívali různé typy těch vozů Jeep, jak říkáme Jeep, ale jak říkám, mohlo to být jiné výrobní značky. Každopádně pro nás se vžilo slovo Jeep. Na tom Jeepu, který teď projíždí pod námi, tak jedou členové Československé obce legionářské, tady z Plzně. Tak je tam jsou tam váleční veteráni zahraničních misí české armády po roce 1989, takže také zdravím. Vidíte tu spojitost, jo? Nejenom američtí, britští váleční veteráni, ale i váleční veteráni těch misí po druhé stránce. Po roce 1989, kdy se naše armáda zapojila do akcí v rámci NATO, v rámci OSN, v rámci těch aliančních struktur, a díky tomu se získali dobré jméno ve světě. Mimochodem, když už jsme u Čechů, jakou roli sehráli oni při osvobozování Plzně, na které se momentálně nacházíme a kde slavíme výročí koncertu 10 let? Jsme to trochu zmínili na začátku. Plzní den před příjezdem americké armády byl povstání, to znamená, že nejenom někteří tady po několik let se zapojili do odboje. On opravdu řečeno, tady v Plzní ten odboj byl ke konci války hodně už pod pozatýkán, hodně odbojářů v vězení, ale pro ti, kteří byli ještě v ilegalitě, případně na svobodě, tak se i hned koupil té iniciativy stát, protože se dočelo toho povstání a tím místem tady snažili obsazovat ty důležité objekty, důležité budovy, jako byla radnice, jako byla hlavní pošta. Pošta z toho důvodu nebyla poštovým zásilkám, ale protože tam byla prostředná telefon. Samozřejmě potom i ty budovy velitelství a hlavně armádní skladu. To šlo hlavně, protože tam byly ty zdroje těch zbraní. Takže to povstání potom hodně zjednodušilo, protože na prvé těch budov se podařilo obsadit, hodně zjednodušilo ten postup té americké armády a díky tomu Američané měli minimální ztráty tady. Při osvobození Plzně tady ve městě nezemřel žádný z nich, byli tři raní, ale jeden padlý přesto byl toho dne a bylo to například do Plzně u Bíněvse u železničního přejezdu, kdy ta kolona, která potom jako jedna z prvních vstupila do Plzně, se dostala do přepadu a tam se rozbořila taková přestřelka, při které právě jeden z nich, Robert Dahl Inland,
padlo a věřím, že příští rok se podaří, aby tam měl na tom místě konkrétně, které se dá i desku. Já předpokládám, že během takové akce, jako jsou slavnosti svobody, si povídáte i s pamětníky. To znamená s lidmi, kteří u toho před těmi 77 lety byli. Do jaké míry jsou pro vás zdrojem informací a dokážou vás ještě i po těch letech nějakými informacemi třeba i překvapit? Určitě překvapit. Zdrojem jsou důležitým, ale samozřejmě je potřeba to porovnávat s tím, jaké jsou ty primární primární zdroje. To je trošku historická práce. Samozřejmě, že něco jiného vám může říkat pamětník, jak on si to pamatuje, ale to je ovlivněno tím, co si o tom někdo přečetl, co mu o tom k tomu ještě někdo něco řekl a podobně, a jak samozřejmě mění ta lidská paměť za ty desítky let. Takže on vypráví něco a vy byste měli ale znát ty podrobnosti načtené třeba z archivních pramenů, abyste dokázali si odfiltrovat to, co už je jenom to navíc přidané a jenom to, jak se dneska pamatuje nějakou minulost. Většina těch pamětníků vzpomíná hlavně na tu dobu, kdy byla mladá, kdy byli mladí, kdy to bylo všechno lepší. Samozřejmě v těch pamětníků bývá, což je smutné. Jsme rádi za všechny, kteří se u nás zastaví, kteří se tam povídají a můžeme díky nim zjistit i různé detaily, které bychom ani nečekali, třeba ohledně života i těch amerických vojáků, co oni viděli, co odpozorovali, co od nich třeba dostávali darem, jak se chovali k ním. Většinou všichni vzpomínají na to, že to jednání, zvláště s těmi prvními americkými vojáky, kteří přijeli do města, bylo naprosto úžasné. Nečekali to samozřejmě, že byli tak přátelští. Vzpomínky jsou většinou spojené jenom se samým pozorem. Ta fakta ověřená historiky najdeme mimo jiné v tom zmíněném Betnovu muzeu, což nejen během slavností svobody bývá jeden z turistických cílů. Kam byste lidi pozval dál v Plzni právě během těchto dní, to znamená ještě během dneška v rámci toho letošního programu? Vzpomeneme to Betnovo muzeum a když už nebudeme vnímat ty nové historické tábory, které jsou tedy v Plzni teďka ve dvou lokalitách, u Jiříška a v parku v Křížkově sadech a v Prolce, tak potom samozřejmě můžou lidé vyrazit kromě kulturní scény na Městí republiky, tak můžou vyrazit i vzdělávat se na výstavě. A ty dvě se věnují takhle. Jedna z těch venkovních, která se nachází ve Smetanových sadech, tak ta přibližuje příběhy několika těch vážných veteránů, kteří byli spojeni s návštěvami osvobození, na oslavu osvobození, tedy se slavnostmi svobody během několika posledních let. Jsou tam jejich příběhy, fotografie z jejich doby působení v armádě a potom samozřejmě i No a potom je to třeba venkovní místa věnovaná 80. výroční operace Anthropoid, kterou je spojen hlavně ten letošní rok. Kolem toho ještě to bude plno článků, výstupů, televizi a podobně, takže tohleto lidé určitě zaznamenají. A Plzeň právě byla i pro plánování akce těch parašutistů, kteří se v té operaci zapojili, dost důležitá, nejenom proto, že tady vlastně měli první záchytnou adresu, která jim mohla si dát se skoku dohromady a potom napojit na pražské odboráře, ale i proto, že třeba parašutisté jako Josef Kapčík, Jan Fetiš nebo Josef Valčík se tady v Plzni účastnili natádění dále v britských kanadel na Škodový závod, která má zajímavost, která se málo ví. A i tohle to přidružuje právě výstava, která je jak na Piacetě, komerční banky na anglickém nábřeží, anebo potom výstava, která je vnitřní, která je víc zaměřena právě na tu Plzeň a je i s exponáty a nachází se v Mázavu Plzeňské radnice. Mimochodem, máme šanci vidět i jednoho velkého odborníka na operaci Anthropoid. Ano, jakmile dojede, poté co dojede tedy to historické čelo a veteráni na náměstí republiky, tak potom od jedné hodiny, tak na náměstí na té kulturní scéně vystoupí skupina Tatsmeni, kde na banjo hraje Jaroslav Čvančara. Jak jsme zmínili, asi největší odborník na téma, jeden z největších odborníků na téma Anthropoidu, parašutistů, jejich působení na tetrátu a i dalších parašutistů, takže
myslím si, že plno lidí, kteří znají Texmeny, svoji fanoušky a zajímají si vojenskou historii, tím to nemusí být dobře ví. Jinými slovy řečeno, měli bychom ho poprosit, aby své penžo odhodil a oddal, a radši si s námi povídal příležitosti slavnostní svobody. Tak, čeho jsme svědky momentálně? Kromě průjezdu Savinky, věřím, že se neděje nic zásadního, tak co vidíme v rámci kolony historických hodin? Tady ta vozidla a vojáci, kteří jsou teď tady u divadla, tak to už se poslali v čase. Tady vidíme vozidla i vojáky tak, jak bychom je viděli třeba ve válce ve Vietnamu. Americká armáda samozřejmě vyvíjela i své vozy, ale nějak byl vždycky základ podobný. Takže ty vozidla, které mají vojáci na hlavách, tak jsou vlastně stejného typu, jako ty, které se používají z vůbec dálky. A i ty vozy značky MUX, tak vlastně ty byly, ty vycházely z těch osvědčených vozidel, spolehlivých bojem prověřených vozidel Jeep. Opět vidíme, že ta vozidla by pro každou funkci jinak uspůsobena. Vidíme tedy jednak různé markingy, je to no, kamuflování třeba, ale vidíme také využití pro zdravotníky, pro spojaře, pro průzkumníky a podobně. Jak jste se zmiňoval o tom, že členové jednotlivých klubů vojenské historie klidně píšou až pošroubky do Ameriky. Je jistota, že se stále v roce 2022 všechno sežene? Hello. Samozřejmě, kdo hledá, ten najde. Je to kolikrát je to o dlouhodobém hledání přes různé auction portály, přes různé inzeráty, samozřejmě. V českých novinách, ale i v internet v různých skupinách, které se věnují právě, které združují ty sběratelé historické techniky. Takže hlavně tohle to je ta cesta. Jo? Není to spíš o tom, že by to nějaký dochod, že si naklikám do košíku, jo, chci tady koupit nové zradu, vyčím vám. I když i takové už se objevují a některé právě na to se specializují, že vyrábí úplně nové díly právě pro ty sběratele. De facto pro ten Jeep, jako takový ten klasický Jeep, který známe, který tady už několika podobách projel z té doby druhé vzdálky, tak to je tak legendární a populární vozidlo, že z těch dílů, které se vyrábí v replikách, by se dal téměř celý poskládat. Takže i ten zájem je obrovský, to vozidlo si pořídit, ono to je příjemné vozidlo pro dvou rodinu, takže u těch sběratelů to má pořád velké kouzlo a velkou oblibu. Mimochodem, za těmi slavnostmi svobody právě z velké části stojí členové jednotlivých klubů vojenské historie. Kdybyste nám měl rámcové popsat činnost těchto spolků, čemu se věnujete, jak ta vaše práce vypadá? Samozřejmě to různé, každý přistupuje jinak. Jsou kluby nebo spolky, které se změřují čistě na techniku, třeba tyhle ty nacvičené, nadrilované věci se potom snaží uplatnit při různých akcích, jako jsou nejenom slavnosti svobody, protože tady to tolik platní nenajde, ale spíše jsou to třeba různé bojové ukázky, historické rekonstrukce, které se konají nějakým výročím, nebo prostě proto, aby se připomnělo, jak ti vojáci vypadali v akci. Když se řekne armáda, voják, tak se hlavně představí ten boj. On to teda není jenom ten boj, protože právě slavnosti svobody jsou to také snany, zásobování, zdravotní péče a podobně, jak můžete vidět třeba v těch křížkových zadech, což náš štáb cestu utahoval těm místním, kteří jim pomáhali, kteří se k nich starali. Kolona se před chvilkou zastavila, s trochou nadsázky se mi chtělo říct, že už to tady vypadá jako každý pátek ve tři odpoledne. No, teď tady pod divadlem tak už nám přichází ta historická část do té současné. Vidíme tady členy klubu vojenské historie, který se zaměřuje na současnou americkou armádu, konkrétně Mariáty. A patří ke špičce České republice. A potom už následují ti skuteční vojáci, kteří jsou připraveni chránit naši vlast a naše bezpečí, a to jsou vojáci armády České republiky. Myslím si, že bychom je mohli přivítat posledně. To určitě činíme tak, ale přesto, takže možná dovolte ještě letmou poznámku k Američanům. Když už jsme se bavili o George Pattonovi, měli bychom dodat, že tradičním návštěvníkem slavností svobody tady je ho vnuk.
Ben Walters, který se letos tady bohužel z rodinným důvodům musel omluvit, ale pokud nás v tuto chvíli třeba sleduje přes internet, tak ho tímto samozřejmě srdečně zdravíme. A tomu určitě věřím, že nás sleduje přes internet, protože on je aktivní hodně na sociálních sítích, takže určitě si našel stream a sleduje tuhle kolonu. A jenom taková zajímavost tady, právě Ben Walters tak poslal stovky těch malých amerických vlaječek, které tady ty členové kubánské strany rozdávali během té kolony. Takže pokud jste si vzali z rukou těch kubánské strany, těch členů kubánské strany vlaječku americkou, tak byla poslaná ze Spojených států od Beta Voltrase. Teď jste mi vzal iluzi, že si to každý vzal z domova. Děkuji i za tuto perličku. No a tady právě armáda představuje různé typy techniky. Viděli jsme tady lehké kolové vozidlo Cayman, to používají výsadkáři. Pak tady projel lehké obrněné vozidlo Iveco i ve své zdravotnické úpravě. Pak tady je zdravotnický vůz značky Land Rover. Dodejme, že kolona historických vozidel má namířeno na centrální náměstí republiky, kde ho, pokud se nemýlím, kde ten konvoj říká soubor písní a tanci mistra, to znamená březní folklor, který nepochybně jako hudební žánr ke slavnosti ten soubor také patří. Ostatně na náměstí republiky stále zdravíme, protože i tam jsme vidět obrazem v tuto chvíli, stejně tak i na webových stránkách Slavnostní svobody a na jejich facebookových stránkách. Tady pod balkonem teď můžeme vidět kolové obrněné vozidlo Pandur s automatickou hlavou, s automatickou věží. Následuje větší technika a vidíme tady modernizované CTF-815. Tady jsou samozřejmě příči armády, Ježíši Maria, sama. My tady stojíme 2 hodiny, to se nedostalo. Velice výrazně posiluje na svou operativní schopnost a mimo ten pohybovou techniku. A vozidla, ta bojová vozidla, nažijní vozidla, zásobovací vozidla České armády, tak uzavírají vozidla vojenských policistů, kteří dohlížejí právě na ten konvoj. Vypadá to, že konvoj historických vozidel je alespoň tady, u divadla J.K. Tyla, z jehož balkonu vás zdravíme u konce, ale jak jsme řekli, namířeno má na náměstí republiky. V podstatě budeme vědět, že tu jako je toto divadlo, alebo co to je. Tak pardon, probíhala tam ta prezentace. Nicméně program, jak to všechno bylo,
a věřím, že plno lidí se tam cestu našlo. Na závěr toho konvoje vidíme potom CS, hasiče, záchranáře, policisty, tým skvělý, Dáma, už se je to polské třídě. Děkujeme za pozornost, díky za to, že jste se přišli podívat na konvoj historických vozidel. Věříme, že právě tato součást slavnostní svobody 2022 pro vás byla atraktivní. Na tomto místě mi také dovolte, abych poděkoval Petru Tolarovi, který tuto událost okomentoval a obohatil nás o řadu zajímavostí nejen z historie, ale i z současnosti. Tady na místě na balkoně divadla J.K. Tyla zastupoval klub vojenské historie Tomi Hrdinky. Petře, moc krát děkuju. Řekněte mi, v jakém duchu zbytek letošních slavností svobody oslavíte vy? No, my budeme pokračovat na takovém táboře, Prouce, Říškových sadech. A tak se tam pro nás bude končit okolo 6. hodiny, kdy začneme pomalu ten tábor rozebírat balí. A vidíme, máme ho tady. To je Hurricane. Stihli jsme to, nádhera, nevím tady jak moc kamera, protože tenhle film byl poměrně rychlý. Na stíhačky to ještě nebylo tady. Ne, ale ten tady zakrouží samozřejmě několikrát. To je on, to je on, to je Hurricane. No, ptejte se lajka, jak posledně. V tu chvíli se spozně loučíme a těšíme se na vás. Vám přítomným děkujeme, hezký zbytek dne, naschledanou.